Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u čtvrtýho partu na hru Rage. A hnedka ze začátku, jak jsem slíbil, začneme tadyhle u, jak se jmenuješ? U Durara. A musím se přiznat, abych byl vůbec schopný vyhrát tadyhle ty závody, tak jsem musel trošičku podvádět. A to tak, že jsem snížil obtížnost speciálně jenom na tadyhle ten skurvený závod, abych měl víc času. Jako, dokázal bych to dát na tu těžkou obtížnost, nebo prostě na tu, což je to tam mám, Ultra Nightmare, jo? Ale potřeboval bych na to nějaký upgrade na buginu, který není zasranej kulomet, ok? Potřeboval bych buď to za A lepší turbo, za B rychlejší motor, nebo prostě výkonnější motor. To bych na to kurva rád potřeboval a teďko tady na to mám krásných 45 sekund. Tak už to snad dokážu. No, to bych už měl dát. Vystřelil s tím rozsekáním. By the way, dokončil jsem i tam ten nesmrtící plus ještě na čas. Obojí na zlatou. Nice. Jenomže já tady jsem v Tentorons, v Redrotu, tak snad to půjde i do něj. Well, I am impressed. You are, as we say, a natural behind the wheel. And wait till you feel the boost kick in on that old buggy. Nice! A máme písečnýho ďábla, jakožto kartičandu. Já samozřejmě přijedu sem v Redrotu a... dostanu tady lesa. Proč mám jít sem? Hold up. No, samozřejmě, že mě to táhne sem. Ok, tak jdeme semka na pohřešovanýho. Páč, hej, už tady jsme, tak ho můžeme rovnou jít i navštívit, ne? Je to v tom, tentonon z ukrytu ruchu. No, máme tady len kousek, tak proč ne, hej? Okidoki. Starý, dobrý místečko. Wow, tady len už jsem... kolik asi tak dvě epizody nebyl? God damn it. Ech, musím ale říct, mnohem více mi líbí ten úkryt těch Anglánů, než tady z těch duchů. Už jenom tím, že ti Angláni nevypadají jako by byli v nějakým zasraným kultu. Já tady konečně už můžu rozbít tady ten zámek. Je taky dobrý. Je tady Feltrit dvakrát a duch z pistoli jakožto kartičanda. A? Wingstick, motherfucker! What the? To si toho vážně všiml... něco jsem zapomněl. Ale to si toho vážně všimli až teď? Huh. Mnohem lepší. Fuck off. Tady jsem za tebou. To je idiot. Ech, proti tady s tím je vážně škoda plejtvat munici. Stačí prostě starý dobrý pěsti. A jste v pohodě. Prostě pěstí, dvojtí v shift a levý tlačítko myši a je to v cajku. Oh shit! Trošku jsem to podcenil, teda přecenil. A to je jedno, v oboji je možný. Hi, lvejci. Asi někdy nečelili žádnýho člověka z archy, hej? Hej, to je asi ona? Yep, to by mohlo být ono. Teda ona. Cože jsi říkal, že mě rozkrajíš na co?
A? Fuck. Ten má gánu. Pacha na to. Woohoo! OK, to jsem si trošku předcenil. Čekal jsem, že ten sráč už je mrtvej, bohužel nebyl, no. Oh well, se stává. Proč jsem kurva tady? Měl bych zase začít používat F5. To by mi rozhodně pomohlo. Třeba teď. Ultimátní move. Já to zase budu muset rozdrtit tento nonc. No, můžeme rovnou otestovat tento nonc, kuši. A tady nic. Počkej si. No, ono v téhle hře stealth moc není, tak právě proto... Tak, no nic. No prostě... Jak Dan říkal, že no one can hear you fire it, tak to je docela bullshit, protože vždycky dokážete vystřelit potichu tak jednou, max dvakrát, potom už po vás jdou. Potom už jste v prdeli. Ale jinak, hej, kuše, je to pěkná zbraň. Připadám si s tím jako zasraný Daryl. A tady ten revolver, samozřejmě milášek prostě. A můžu vám ukázat ty smrtodávky. Smrtodávky vypadají takhle. Jakoby byl miniaturní zásobníček, z toho takhle čouhal. A jak to funguje je, že zamíříte na sráče, smačknete spoušť a sráč už není. Oh shit, tak ještě je. Ono v podstatě je to, pokud jsem to napočítal správně, tak by to, teda pochopil, tak by to měl být ty základní malorážkový náboje do té pistole, akorát že naskládaný tak, aby se všech 12 ran vystřelilo na jedno. Fuck you. OK, kde je dál? Kde je další, ha? Že tak ze zadu po mně jde panáček, ha? Hele, byl tam někdo vzadu, ne? A ah, já si myslel, že tady někdo přišel. A oh, něco jsem jenom vzdával. Aha, tady je potvrdit oběť. Fuck. Tak to je divný. Možná, že bude ještě někdo někde dál. Když ještě se kouknu. Najdi pohřešovanou osobu. Jo, pohřešovanou osobu. A údajně to není tady jen stažena. OK, tak jdeme dál. No hej, doufám, že mě tady nikdo nedrapne. A to je on. Jo a taky tady udělali takhle zmrcky, že jakmile něco prošvihnete, tak teda jakmile projdete nějakou tadyhle tu oblast, tak potom se do ní už úplně do celý dostat nemůžete. Takže jestli se tam minuli ten easter egg na Wolfensteina nebo nějakou kartičandu, tak sorry jako. A ještě si můžeme ukázat kalacha, proč ne? Tím jsem tady myslím ještě nestřílel. Tak hej, aspoň to teďka uvidíte. Děkuji. Ještě někdo? Ha? Is there anyone else? Easy. Kde dál? Někdo? OK, tak já co sedu. Díky za prachy, by the way. Alright. Takže co teďko?
Teďko bychom si mohli dát ještě nějaký závody. Teďko, ovšem, už budou mnohem, mnohem lepší. Proč? Jenom řeknu vám proč. Protože budu mít zasraný kulomety. Což, ej, jestli tady len to není dobrá zpráva, tak vážně nevím, co je. Jo, tadyhle tu nevím, mám nejmenší páru jak rozstřelit, ale tadyhle tu, to zaručeně vím. Začátečníkův skok, yes please. Jo, ono mě to zase táhne do toho DLCčka. Kéž by byla metoda, jak to disablenout, takováč nebudu ready tam mít. No, vlastně tu je. A říká se tomu, kurva, odinstaluj si to a nainstaluj si to, až tam budeš chtít jít, ale... jsem odklínej. To počká. Takže zpátky do Wellspringu, potom ptyčkovi a... čas si zařídit zase. Ty potom dál už samozřejmě jsou těžší, ale za to jsou voda z větší sranda. Akorát nevím jak na Ultra Nightmare, protože... Well, na poslední, co jsem to hrál na Ultra Nightmare, ty krávo, tak to už je taky nějaká doba. A... no, už si to moc nepamatuju, no. Protože až teďko se rozvěděl o tom, že... vlastně... když se to dá na lehčí obtížnost, tak tam na to budete mít víc času a tady na svátá to. Jo, ještě můžeme semka za Stanleym. Pro toho jsou doručovací mise a jsou upřímně docela zábavný. Good day, my friend. My name is Stanley and this package service is the Stanley Express. If Stanley can't get it there, my motto goes, nobody can. But you see, I need drivers. Lost a few lately. Now, don't worry, the job couldn't be easier. All you gotta do is select a destination and off you go. Of course, there is a bit of time pressure. People want their things when they want their things, right? But you make the delivery on time and I'll pay you well. Miss the time and sorry, you get nothing. It's called Stanley Express, not Stanley Almost Express. Okay. Looking to make some money? No, tak jdeme do pošty osadníků. Good luck. Remember, time is money. A za ty se dostanou akorát peníze a ne ty závodní certifikáty. By the way, ten Stanley mi docela připomíná fráje. S Futurami. Nevím či, možná tím, že je to zrzek? Že... fuck off. Že dělá pro zásilkovou společnost? 2 minuty. 3 osady. To by mělo jít. Má tady na to krás. Dobrý jedna... kapiči, dobrý je to, že na to nemusíte mít svoji pošutělou buginu. Dávám na to svoji firemní krásně vymazlenou buginu s nejlepším motorem, dvojitým turbem a bazukama. Nebo raketometama, jakkoliv tomu chcete říkat, OK? A jo, je to prostě lahoda. Akorát k tomu nejsou žádný ty věci, které... konzumujete, žádný consumable item nebo tak nějak, takže jo, štít tady není, autooprava tady není, ty jste to vlastně ještě neviděli, páč, jsem ještě neudělal v tom závodě. A to už je jedno. Ještě uvidíte. To teďko bude, až dodělám všechny tadyhle, tak se na to vrhneme. Haló, zasil kapici pro pana J.G. Šulin? Alright, tak teďko tam dáme ještě to druhý rovnou. Páč, jakmile je jednou uděláte, tak potom je už nemůžete. Pošta banditu. Tady vidíte, už máme hotovo a nemůžu si to potom dát ani just for fun. Ale poštu banditu, tu můžeme. Já vím, fraj, teda Stanley, já kurva vím. OK, takže teďko budu muset jít doprava a jsou tady 4 osady. Tak jo, není problém. Fuck. OK.
Okej, trošku se mi to tady myhlo. No, je dobře. Dobře. Furt jsem ještě na správný trati. Ej, fuck you. Nice, turbo. Woohoo! Zajímalo by mě, jestli se tady hlensty počítají i do tý... Píči? Do tý salíny vodně, ne? Ač to doufám, že jo. Jako tím myslím to, když tady zabiju nějaký ty skurvený bandity těma raketometama. Ještě by to až nepadlo. Alright, alright, šepem. Tady banditi, nemám čas. Musím rozvážet pici. Komu to bude teďko? By mě docela zajímalo. Napadají mě dvě místa, ale... Ne. Okej, napadá mě jedno místo, kam by se to možná mohlo dát. A to je docela dost daleko. Fuck. I když, ještě by to... Ne, hovno, napadají mě dvě místa, dobrý. Dobrý. Okej. Původní dvě místa nic, už mě napadají další dvě místa. Dobře, tady na to jsem zapomněl. Myslel jsem původně, že to bude těm tentonocům. Těm šíleným anglánům plus ještě duchům, ale teďko to vypadá, že... Akorát duchu? Možná, že furt ještě pojedeme k těm anglánům. Nope, jedeme k duchům. Fucking hell. No, na to mám času dost. Dík, přece jenom. Za 15 sekund jsem to s tou nejhorší buginou dojel až tamhle a tady na to mám ještě 25 sekund. Pohoda. Dobrý je, že se s tím nemusím i v ten čas vrátit, takže jo, to je definitivně bonus. Woohoo! Samozřejmě rozflákat to auto ve finiši, protože proč ne? Jo, Stanley, ještě jednou. Looking to make some money? Servisní express za 200 amerických dolarů. Jdeme na to. Watch for bandits and the clock. Good luck. Jo. Docela zvláštní. Proč po mně střílejí banditi, když jim vezu zásilku? Nedává smysl? Jak kurva je... Tadyhle ta bugina je celá volepená s logem Stanleyho Expressu. Vidíte tam toho hořícího koně? Jo, to je jasný Stanleyho Express. Jo, a tady... Fuck! Fuh, dobrý, vyšlo to. Po píči. Tak, no tak, pojď. A je, prdele to. Budu muset dát restart. A třeba to ještě dám. Já se tady mám! Já se tady měl stejně ještě otečit. Oh shit, teďko tu je 6 mamrtů. Teda 6 těch sračů, kterým to mám dodat. Nezlý. Pojď. No mohl by mi sem dát aspoň pár min, nebo štít, nebo autoopravu, nebo něco. Oh well. Teďko... Samozřejmě, že jedu špatně. No i když. Nice! Samozřejmě vypočítaný. Měl jsem celou dobu v plánu takhle tam dát sick twist a dopadnout tam. Okay, tady to vypadá dost cool. Semka pravděpodobně dopadnul ten meteor. Ač, ale všechno tady je kurevsky modrý. Jakoby tady byla genocida těch šmoulů. Okej. Ještě mám 2 minuty a 4 zásilky. Píči! To chce definitivně restart, ale... A ještě to zkusím. Just for fun. Nice, turbo! Jo, teďko nechci přímo tam, chci takhle rozpod. A zajdu si teďko za jedním starým cápkem, který je taková zajímavá postava. Teda nepřímo k němu, jenom sem hodím balíček a zase jedu do hajzlu.
jako zasraný UPS, když si zaplatíte dovážku zásilky do během druhého dne v 23:59, tak jo, takhle nějak to vypadá. Prostě nabourají to všude a hlavně jakmile vám zajdou převrátka, tak vám to akorát hodí přes plot a jdou dál. Dobrý, ještě dvě zásilky. A mám na to 38 vteřin. Pojď. Nitro? Fakt, žádný nitro. Nechápu, kam je, tady on se ukazuje, že mám jet. Když tady jen je tady jen ta zásilka a... Oh, fuck. OK, tak teďko to už nedám. Holy shit, já to možná že jdám. A nechápu, proč jsem to měl hodit zrovna tam, když tam nikdo kurva drát není. Kdo je kurva mistr závodník? Samozřejmě, že jo. Kdo jiný? OK, Stanley. Teďko se mnou ani už nebude mluvit radši. Pak jsem mu kompletně rozplakal auto. Oh well. A kde mi závodit? Hello. Yo, what's up, Starky? Vlastně Starky? Chápal bych Sparky, ale... Parky... Check out what races are available. Aha. Aha. OK, takže... Jednou kulomet, prosím. Drive safe. Jasně, to já vždycky. A všichni kurva víme, že já vždycky závodním v opatrně. A jdeme na to. Kulomety, nevýhoda, nebudem knout se, teda neaktivuju se hnedka ze začátku, ale za chvilku se vám budem knout, takže pohoda. A ti do říti. Myslím, že teďko se budem knout? Yep. Já samozřejmě šasí čurák aktivoval štít. Že proč by si ho neaktivoval, že jo? Každopádně, já si teď aktivuju taky štít, že jsem chytrý a jsem vepředu. Oh, ti se docela držej. Ne, že ne. Hej, jděte už někam. Takže jo. Nemáte nic lepšího na práci, kurva drát? Jepa. To budou vám ještě munici do kulometů, vy parchanti. Ako. Ale jak vidíte, jakmile se dají na auta kulomety, tak závodění je mnohem, mnohem jednodušší. Páč, když to bylo ta nenásilná jízda, tak jsem to prostě nemohl dát, protože ti idioti se mezi sebou nevraždili, ale jakmile je taková možnost, tak... Prostě stačí jim ujet a hnedka je to mnohem, mnohem lepší, nemusíte se o ně starat, až ty idioti se mezi sebou budou vraždit a BOOM! Máte to. Takhle funguje ten autoopravnej a teďko jste viděli vlastně celou trhlenství dobu závodění ty štíty. Je to dobrý. Life is good. Ano, furt se ještě jmenuju Logic Wizard. Proč? Koho to kurva zajímá? OK. Jo, Rusty. Care to browse my selections? Nejdřív si semka dám výkonné hroty. To jsou mnohem lepší pneumatiky, plus ještě budou mít hroty, takže fuck yeah, a jsme v prdeli. Měl jsem si koupit ten motor. A to už je jedno. OK, takže teďko půjdu za starým dobrým šerifem Blakem. Jo, šerife! Got a problem, and I believe you might be the man for the job.
The north is a dangerous place for small buggies like yours. Afraid you're gonna need something with a little more muscle. Okay, zníš zajímavě. You need to get your hands on a Caprino. Caprino? I got supplies I need to run up north, but come back when you have the right wheels, alright? Alright. The easiest way to get a Caprino is to win one. Try Jackie Weeks. He can set you up with just the right kind of race. Tak jo. You hit the racing circuits yet? My supplies aren't gonna deliver themselves. No, tak. Budeme závodit. I když pochybuju, že ještě v tadyhle epizodě, páč. A to chvilku trvá, než se pustíme k samotnému závodění. Jo. Are you looking for a better set of wheels? Yep. Then the Dusty 8 sponsored event is just what you need. This event gives our local business leaders a chance to show what they've got for sale. A little promotion mixed in with all that speed and the mayhem. Win-win, as I say. The best racers win the best cars. You want a race? Then you'll need a sponsor. I hear the guy that runs that show Mutant Bash TV or something like that is looking for a driver. Maybe you should talk with him. Zní zajímavě. You can find his little shack of horrors down by the southern highway. Just look for the sign with his face on it. Yep, tak jo, to zní rozhodně zajímavě. Co tady máme? Rozba mutantů a ukradený zboží, ha? Blablabla, dobře, jdeme na to. Ale nejdřív hrozba mutantů, protože upřímně tadyhle to je můj oblíbený typ misí, protože jediný, co tady musíte dělat, je chránit sráče se snajperkou. Plus ještě dostaneme permanentní upgrade na snajperku, a to ten, že ji nemusíme natahovat, ok? Stane se z ní poloautomatická zbraň. Tady, čekujte. BOOM! Nemusím natahovat. BOOM! Zase nemusím natahovat. BOOM! Bitch! BOOM! Žádný natahování. Jenom střílení. Takhle to má kurva vypadat. Jo, akorát jak jsem již zmínil, musíme tady přitom bránit pár přízdí sračů. Zajímalo by mě, kam až dokážu dohodit granát. Fuck. To se nemělo stát. To se vážně. No píči, to se nemělo stát. Jako jo, bylo to vtipný, minimálně pro mě. Vy si určitě říkáte, bože, to je ale idiot, ale já jsem to smál. No, každopádně, teďka uvidíme, kam až dokážu dohodit granát. Aniž bych to nějak dojebal. Jako posledně. Hop. OK, to mi definitivně pomůže. Jsou dva, to je tady ten. OK, takže někam tamhle, jak je ten masnej flag. Oh shit, už tam není. Oh wow. Dělejte, dělejte, běžte, běžte, běžte. Fajn, jsou tu dva směry, odkud můžou. A já chci ideálně ochránit oba dva. Veď přece jenom, hej. Budu mít lepší reputaci, když zachráním oba dva, než jenom jednoho, že? Dává smysl. Nebo ne? Já myslím, že jo. Tak, kde jste vyčupky? Já tady. Oh shit. Čtyři, ha? Okej. Dobrý. Dělej, dělej, dělej. A, tady. Ha, zajímavý. Jsem myslel, že jsem minul. Očividně ne. Tak, tady.
To chce vážně tolik skurvených mutantů lidský maso? Očividně jo. Ale zatím dobrý. Ještě jednu tady musí soudruh popravit. Kdo prdele, proč na to poslali jenom jednoho garda? Kdyby na to poslali dva, s tím, že jeden by měl pistolet a ten druhý už kalacha. Pak. Dobrý. No ty vole, to jsem vážně teda dobrý Simohau, a? No dobrý, ten si jde pro mě. Do prdele. Dobrý. Fuck. Phew. Jdejte zpátky. No je to. $200 je doma, baby. Alright. To máme dalších easy 200. Cože? No to je jedno. Ještě si tady vyzvednu odměnu za ty auta. You're pretty handy with those guns. I hope to see you again soon. Děkuji. 7 certifikátů, $70. A sběratelská kartičenda. Thank you for keep. Jo, whatever. Takže pustina a jdeme pro to zboží. If you know what I mean. Okay. Takže proto si zajedeme zpátky do našeho starého dobrého místečka lásky. A tím samozřejmě myslím tu boudu těch Anglánů. Yay! Fuck off. Dobrý. Shit, ten už má rakety. Tak to ti do prdele. Easy. Fuck, moc málo. Tak ještě jednou s pořádným rozjezdem tentokrát. No. Jebu na to. Zatím se asi pořídím pořádný motor. Hola, proč jedu tudu? Jo, protože... Fuck. Nechci jít sem. No, mohl bych to taky udělat takhle. Ukradené zboží, yes please! A píči. Nejsou, že to tady jde přes... Tab a nemůže se z toho vyjet backspacem. To je docela nevýhoda, ale hey, whatever. Upřímně nechápu, proč by se sem mohly dát jenom rakety nebo kulomety, páč. Hej, vepředu tam je dost místa ještě na raketomety. To je docela nefér. No hej, co kdy bylo fér, am I right? Okidoki. Čas na další smrt trávky, bitches. Who's quiet over here? All quiet on the western front, eh? Fuck off. Dobrý. Jdi do píči. Jdi do píči. Tak to bylo rychlý. Ale, ale. Ten si mě chtěl dát tím, že na mě načaržuje, leda hovno. Easy boy. Aspoň, že teďko tady není žádný útul s brokou. F plus. Okidoki. Tak fajn, teďko se zdá, že už budou akorát... Opi, okay. Dobrý. Fajn, teďko... Ah,
Fuck. He's on me! Easy. Tak jo, tak jo. Kudy má teď? Sem? Dost možná? Cože budeš? Řekl jsi I'm gonna a nedokončil si větu? Nechtěl jsi na to něčím navázat? Ha? No a ty jdi fakt už někam. Sraj s brokou. Tak pojď popojď, heal, heal, heal. Dobrý. Něco mi říká, že přijdu zpátky na pěstičky. To bych taky mohl udělat challenge, že budu používat jenom pěsti, pokud mi to hra ovšem umožní. By bylo možná i zajímavý. Nevím, lepší než content, který normálně dělám. To je zajistý. A teď už jsem někam. Dobrý. Dobrý. Okej, okej. Fok? Ah, dobrý. Tady má se ještě nahoru. Ale ještě nejdřív. Tady někde byl takovej malej stoleček, ke kterému bych se rád ještě podíval. Aspoň myslím, že byl někde tady. Aha. Možná, že tady? Ha? No, tady nic. Kam se kurva poděl? Mělo by to být. Tam, tadyhle ten stolek, ale... Jak kurva má to být tadyhle ten stolek? To je kurva divný. Půjdeme ho dál. Kurva, ale kurima. Kurima, že se šlo vejš? Jo, píči! Nope. Kurima se jde dolů. Já potřebuju opačným směrem. A to nahoru. Začínám mít pocit, že jsem se ztratil. Že by tady? Ah, bingo. Oh shit, tohle se vezmu. Jedi někam. Dobrý. Aj, jebu to. Takové naby. Well, well, well. No, tak to vypadá, že věc, co jsem vám chtěl ukázat, už ho to si ukázat nemůžu. Škoda. Protože tady měl být ještě easter egg na Quakea. A... Fuck. To vážně nechápu, proč to nešlo tento run předtím to tam dát. Jako na ten první průchod. Že bych se měl hnedka vrátit? Je to dost možný. Protože... Tady by mělo být několik čudlíků, ok? Ty, kdyby se všechny zmáčkly, jo? Tak byste potom mohli...
mohli získat dalšího plyšáka, což by byl nějakej... Cože to kurva bylo? Teďko si nemůžu vzpomenout, co to bylo. No, v podstatě to byl animák z Quakea. Což je taky legendární hra od id Softwareu. A... jo. Očividně ji nemůžu někde sehnat. Což, ty vole, mě sere nejvíc. No tak to už je hold asi jedno, no. A ještě, i když, mohl bych vám to... Jo, ty vole, mohl bych vám ukázat, jak toho malého přizisráče získat. Akorát, že to bude nekonvenční cestou, ok? Protože, co já udělám, je to, že půjdu do načíst hru, nebo spíš do uložit hru a uložím si ji. Potom tu hru pustím od začátku, trošku si odehraju a půjdu až do té části, kdy vylezeme poprvé z tadyhle z toho ukrytu, ok? Potom zalezu zpátky, ukážu vám, jak to sebrat a bude to. Easy fucking peasy, co vy na to? Já myslím, že je to dobrý nápad, každopádně toto bude všechno pro dnešní epizodu, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, tak zarekte like, rozhodopádně mě to počíši, uvidíme se s váma, doufám, co jim dřív u dalšího partu, kde navštívíme našeho nového sponzora a budeme si zasoutěžit a potom zasávodit a ten závod potom je vážně něco, takže doporučuji vám to neminout, takže jo, to bude všechno, co s tím se mějte a nasrat.